Ahoj, mé jméno je Ondřej Vrabec, jsem z firmy Jisto a zahradní minigolf a dneska jsem si pro vás připravil další video recenze. Jedná se o hru Disc Golf, kterou tady můžete vidět vedle mě. Je to tady ten celý terč, na který se házejí lítající talíře nebo frisbee. Jsem hodně překvapený z toho, jak ta hra je populární. Můžete i v parcích v České republice nebo u nákupních center vidět disc golfové hřiště. Tohle je ale mobilní varianta, kterou si můžete dát k sobě na zahradu nebo třeba na školní pozemek nebo někam s kamarádama, kde ji postavíte bez problému na zem, vezmete si lítající talíře, frisbíčka a pustíte se do hry. Super je, že vám stačí jeden koš, na který můžete udělat libovolně dlouhý dráhy, takže my vám i současně s objednávkou posíláme tipy na stavbu toho nejlepšího hřiště, který můžete udělat, protože do toho můžete zakomponovat vodní překážky, stromy a ty dráhy můžou být libovolně dlouhý. Takhle uděláte třeba 4-5 různých startovních pozic a budete hrát vždycky na tenhle ten jeden koš. Ten koš dostanete v kartonové krabici, je složený, takže jediné, co potřebujete na začátku udělat, ho je složit. To složení je docela jednoduché, je to sestavení té tyče, koše, toho řetězu. Tam jediný si dejte pozor na to, abyste ho měli správně rozdělaný, ten řetěz, abyste ho potom mohli dobře zaháknout. A tady ten vršek s tou vlaječkou. My současně k tomu koši dodáváme i lítající talíře, který si můžete taky zakoupit zvlášť, anebo vám bohatě stačí nějaký třeba frisbíčko obyčejný, který už máte doma. Super u těch disků, který dodáváme ke hře nebo který můžete zakoupit, je, že jsou i rozdělený na takzvaný putter, midrange a driver. Je to skvělá začátečnická sada. Pravidla jsou hodně jednoduché a myslím si, že to je právě dost populární, nebo díky tomu je disc golf dost populární. Každý má jedno frisbíčko nebo sadu těch disků a snaží se ze startovního bodu zahrát na co nejméně hodů právě do toho koše. Potom se body sečtou, to znamená, pokud máte 4 dráhy, třeba si uděláte 4 dráhy nebo 5 drah, tak se sečtou všechny výsledky na těch jednotlivých dráh a hráč s nejmenším počtem hodů vyhrává. Hru nebo ten hod zvládnou určitě i malí děti, trošku jim pomožte na začátku s tím správným hodem z toho frisbíčka. Pokud budete taky stavět to hřiště, myslete na to, s kým to hřiště budete hrát. Pokud ho budete hrát s partou kamarádů, klidně postavte ty dráhy delší, těžší. Pokud to budete hrát s dětma, tak připravte ty dráhy jednoduchý, ať si ty děti zbytečně na tom netrápí. Já doufám, že se vám tady ta videorecenze líbila. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz, neváhejte se na nás obrátit, rádi vám všechno odpovím. Budu se s váma těšit dalšího videa. Díky a ahoj.